Já víc jízdenek. Kde máš hlídačku? Jasně. Proč? To jí střídáš. Revize jízdenek. Jo, vy dva v pořádku. Revize jízdenek. Děkuju, jste mě zachránili. Ještě nemám kupon na tenhle semestr. Kdybych vám taky mohla s něčím pomoct, tak... Tak pojďte asistovat. No tak jo, stejně scháním brigádu. Super, tak střídáš. Nejde o to jezdit zadarmo. Jde o to dělat práci, která má smysl. Asistujeme.cz